na vás u dalšího videa, dneska je to ze hry Brawl Stars a v dnešním videu si asi zahrajeme a ještě tady Adamu napíšu. Pozdrav do videa. A v dnešním videu si koupíme skin. Říkám pozdrav do videa. Ne, radši nebudem to zestruovat. Nebudu zesovat, prostě ne. Se tak dlouho píše. Dneska bychom měli koupit nějaké skin, že? Víš, co přes gemu mám. Můžete mi říct, co píše? Čus. To psal tak dlouho. A to je jedno. Mrtka na duo showdowny. Já hraju za Rika. On za Piper. Mě trošku štve on mapem. Mě jako reálně štve. Tak. Piper to mám taky, to mě padlo na video, ale jako... Mě vlastně všichni epici zatím padly na video. Tyvo, to nemá cenu a chcípnu. A pokud se to můžu natočit video a i z mého druhého účtu Brawl Stars, kde mám kolem 6 pohárků. No jo. Dobrý sekund. To nezabiješ. Na Morty se to nemá cenu, proč to zkoušel? A nevadí, tak jako za zkoušku to stojí, ale asi to nemělo moc velkou cenu, to je super síla. Jako legit dlouho nebylo video z Robloxu, jsem si teďka uvědomil. A on říká, Roblox není asi tak moc populární, jak jako je hrozně, je ještě extrémně stavované, ale... A ještě budu tady rovno propagovat, můj merch není ke koupi, jo, teďka to říkám asi tak, nevím, po x letech, ne, po tak třech měsících to max říkám, že můj merch není ke koupi. Je jeden kus a ten mám já. Co teďka nemám zrovna na sobě, no aby to, bez tak nevidíte, takže vám to může být úplně totálně v zadku. To bylo zase do showdownu. Ujet mi říct, proč ten Kripl vystřelil do té, mlhy. Jo, Piper to na tebe. Ženská. Koupíme si dneska nějaký skin teda, když máme těch 36 gemů, udělám vám jako... Kaží plus. Já vážně, když jsou tak slabé, jo, on je taky tak slabé. Jo, tady jim to tak. Ne, neposrala, jako... Já se to chcípnu, tak to řeknu. Exit. Ještě než koupím ten skin, tak dejte tam like, než ho koupím ten skin, tak se ještě podívám schválně, jestli tam dali ten like. Jestli uvidím, že jste ho tam dali, tak koupím skin nějaký. Ale nebo já nevím, jestli ho koupím dneska, já možná taky udělám, natočíme samostatný videjko, třeba, nevím, třeba 20 sekundový, že tam se mrkneme, že tam udláme losovačku nějakou, tam si vybereme nějakou postavu, stojí za těch 30 gemů ty skiny, a jo, to video natočíme teďka, vidím to. Nechám to tak, 10 minut. Ne, to tam bude 0 lajku, nebo aspoň jeden tam být může, nevadilo by to aspoň, nebo ze dva by tam taky být mohli. Pokud tam budou dva, tak to okamžitě točím. Ježi.
Já mám tak extrémní problém, lidi. Já jsem si před natáčením ještě nešel na záchod, protože jsem extrémistce. Já jsem na toho prdala, pomenku. Nevadí. Mám 400, ale už mám 400. Ready? Steady? Fucking shit up, mouth. Beru nejhorší postavu, co mám. Ne, to je nejhorší, to je nejlepší. Nejhorší od konca. Musím se chce tak močit. Ne, to je jedna sekunda. Oh no! Fucking! Už si stojí to ještě jedno. Bylo to mít prostě slovo. Možná jste teďka měli znovu zkoušku. Ne znovu, ale měli jste to znovu puštěný, ne zkoušku, ale měli jste to znovu puštěný, ještě bylo to možná potichu, protože já to moc neumím tady zesilovat, protože já jsem se tady tu technologii naučil. Teďka. My jsme dva kreténi, že? Já si nové přemenu kanál na velkým tiskacím, to napíšu dva kreténi a dva vykřičníky. Takže já si myslím, že... Ne, ještě si zahrajeme za tu PEM. Pár komíců. Tady to vidíte, když jsme stačili. Takže potom tím bude další, a pak bude ještě něco, a pak bude ještě něco, a tak bude ještě to dopadne hrozně. Dynamik je tak debilní postava! Tak, hoďme tady bombičky, pňom. Já bych na něho chtěl tu super ability, on může skákat, to je dobré, když se někomu utíká, to je třeba, že on by... Zajíka, můžeš. Jen tam hodím na tom ovku. Big Jim mama. Fucking shit up, man. Si uvědomuji, že ještě dynamika nemám na ranku 10, to už mám jak dlouho. Jo, rád se mohu jít. Velmi střed dorazil na chvíli. To bylo na zebl Karl jenom. No tak já si myslím, že pro tady řekl, že to stačilo. Zanechte tady, dejme to dynamika. Jo, tak 3 lajky. A já hned dotočím tu druhou část, to vybereme a tak zatím čau.